Starec lidi, Mike Nagir vloguje tady s recenzí, nad kterou jsem strašně dlouho přemýšlel. Na dnešní recenzi nemáme čas. Ano, Garmin Fenix 5X+. Ty hodinky mám přes rok a jsem s nima strašně spokojený, ale absolutně jsem nevěděl, kde začít točit video. Doteď to nevím. Pojedeme prostě improvizaci, pojedeme úplný základ, aplikace na mobilu, propojení s mobilem, základní ovládání hodinek a základní vlastnosti hodinek. Hele, vodotěsnost, dlouhá výdrž, non-stop zapnutý displej, to všecko jsou fantastické věci, které jsem od hodinek chtěl. Byl jsem předtím zvyklý na Xiaomi hodinky a ty měly dotykové ovládání. Najednou jsem přemýšlel, mám koupit Garminy, které nemají dotykové ovládání, které prostě se ovládají jenom klávesama a mám na pravém boku 2 tlačítka, na levém boku 3 tlačítka. Mám do toho jít. Kupoval jsem si je stály 20. K tomu titanovej DLC řemínek 5,5 litru. A já jsem měl strašný strach, že budu trpět něčím, čemu se říká konzumní kocovina. To znamená, že budu potom sedět a říkat si, ježišmarja, takovou kravinu jsem si fakt kupovat neměl. Já mám hodinky primárně jako hodinky. Druhý, protože jsou to chytrý hodinky, jako rozšíření pro mobilní telefon, notifikace, oznámení, příchozí hovory, zprávy, všecko, takže na mobilu vyplý vyzvánění, všecko mi vrní na ruce. Na to jsem si zvykl už strašně dávno a je to perfektní věc. Vadí mě, když mi prostě doma někde cvrliká telefon. Poslední věc, sportovní aktivity. Potřebuju tepovku, potřebuju GPSku, když chodím běhat a podobně. Pro mě, protože málo spím asi 4-5 hodin denně, je výhoda, že je tady i oxykometr a měření spánku, měření kvality spánku, měření stresu a podobně. Takže mám přehled, pokud nespím nějak kvalitně, snažím se to nadehnat, snažím se to dohnat teda a snažím se, aby se ta kvalita spánku, protože je krátká, zlepšila. Není to záměr u mě, že spím krátkou dobu. Není to ani kvůli nějakým látkám nebo kvůli něčemu. Je to kvůli tomu, že mám poměrně atypický metabolismus a já prostě díl spát nedokážu. Jo? OK. Balení. Tady tu krabici, když jsem rozbaloval, jsem z toho fakt měl šílený Vánoce normálně. Úplně jakože wow. Takže tady usazený hodinky. Co tam ještě mám? Nějaký papíry. Ukaž se. Návod tam mám hozený. Nečetl jsem návod. Byť teda obslužná příručka je takhle pachrlatá. Tady ta je jenom v češtině. Toto je jenom čeština. Jenom a pouze čeština. Wow. Neviděl jsem tu příručku ani z vlaku. Jo. Všechno na těch hodinkách, já si to schovám takhle hezky, jak to neprudí. Všechno na těch hodinkách mně přijde úplně super mega, fakt dobře intuitivní, dobře udělaný, je to intuitivní, je to přehledný, je to jednoduchý. A nabíjecí kábel je proprietární. Ukážeme si na stole, tady je konektor. A ten konektor je takovejhle kvůli vodotěsnosti, hlavně kvůli zachování vodotěsnosti. Jo, to si necháme všecko na stůl. Jinak originálně mi hodinky přišly s tímhletím silikonovým řemínkem, proto jsem kupoval ještě titanový řemínek. Jak se tak říká, nesnáším silikonové řemínky. Absolutně nenávidím, po chvilce se mi začne dělat vyrážka. Nemůžu mít dlouhodobě silikonový řemínek. Díky bohu za systém uchycení řemínku nebo tahu na těchto hodinkách, protože když jdu třeba plavat nebo něco, můžu si vzít tento řemínek krátkodobě a pořádně přitažený kvůli tepovce a podobně a v tu chvilku jsem prostě obrovsky spokojený. OK. Půjdeme na stůl. Tohle potřebovat nebudeme. Podíváme se na to. Podíváme se zvenku, podíváme se na výměnu řemínku, podíváme se na obsluhu hodinek, podíváme se na propojení softwaru, co se s tím dá dělat. Zkusíme se vejít do co nejkratšího času. Než půjdeme na stůl, poprosím odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovsky moc rád. Na YouTube zazvonit na zvoneček, čeknout popisek. Díky předem. Garmin Fenix 5X+. Úplně první, co výměna řemínku. Tenhle ten quick clip, jo, tahle ta rychlá výměna řemínku je fantastická. To je něco neuvěřitelného. Tohle je absolutně, ale absolutně boží. Skvělý systém. Lup, lup a jdu. Jo. To se mně strašně líbí. Tady vidíte senzory ze spodní strany.
plus konektor na nabíjení. Konektor na nabíjení je univerzální, to znamená, je jedno, jak ho zapojím, je oboustranný, ne univerzální, a můžu fungovat. Obsluha hodinek. Levý horní tlačítko mi vždycky na každém místě zapne podsvícení. Ciferník mám non-stop zapnutý. Nevypíná se. Není potřeba je aktivovat, nemá AMOLED display. Právě naopak má variaci vlastně e-inkovýho displeje, takže obrovský úsporný a vydrží mi takhle z nějakých 10-14 dní plus minus podle intenzity používání. Pokud potřebuji podsvícení v horších světelných podmínkách a podobně, levý horní tlačítko vždycky všude, kdekoliv aktivuje podsvícení. Pokud levý horní tlačítko podržím díl, jdu do výběru aplikací, rychlých aplikací, včetně Garmin Pay, stejně jako v mobilu mám GPay, že jo, Googlácký Pay. Mám tady na výběr cokoliv si budu přát, můžu semka naházet. Jo, upravím si v aplikaci v mobilu, nastavím si, co tam chci a nechci, dokonce by to mělo jít i tady. Ano, přidat ovládání. Levý středový tlačítko mi vždycky vstupuje do takovéhohle menu podržením. Jo, odebrat ovládání, historie, nastavení a už frčím. Už jsem v hloubce, pojďme zpátky. Vrátím se na základní displej, takže kolečko aplikací podržením. Widgety, další věc, která mi umožňuje s hodinkama efektivně pracovat. Tady mám Corona widget, boží věc, hele. Widget na počásko a můžu tady něco chci, Spotify, stav baterie, to už je stažený widget z garmiňáckého obchodu, kompas, tepovka, mimochodem tepovka velmi překvapivě přesná, přehled mýho dne, notifikace, oznámení a zpátky na hodinky. V případě, že zmášnu pravý horní tlačítko, jdu do aplikací místo widgetu aplikace samotný. Koloběžka u mě, chůze, běh, plavání v bazénu, turistika, krátký fitko, kardio, hitko, navigace v mapách. Tady spustím mapy, mám propojení a displej na hodinkách mi ukazuje doleva, doprava, nemusím mít furt vytažený telefon, mimochodem taky stažený z Garmin obchodu. A pokud roluju dál, mám možnost přidávat, odebírat aplikace, pohrát si s tím. Pravidelní tlačítko mě vždycky vrací o level vejš. Ať jsem kdekoliv. Jo, když vlezu do pokročilého ovládání a do pokročilých přehledů, vždycky se vracím o jedno zpět pravým dolním tlačítkem. Jinak přehledy si otevírám ve widgetech úplně stejně, když si otevřu počasí, pravý horní tlačítko a jdu do podrobných přehledů. OK? A zase o level zpět a o level zpět a vždycky nultý level je váš výchozí ciferník. Nastavení a další přehledy. Podržím levý středový tlačítko, takže místo pohybu po widgetech. OK. Podržím středový levý tlačítko. Vzhled hodinek. Mám možnost si postahovat v Garmin obchodu spoustu ciferníků. Plus si můžu modifikovat a vytvářet svý ciferníky, upravovat. Mám raději ty postahovaný. A vybírám si vždycky zase. Ruším volbu, vracím se zpět. Mám raději postahovaný ciferníky, ale to má všecko svůj důvod. OK, podržíme dál. Hodiny, nastavení budíku, odpočtu, stopek, dál, historie. To znamená, co jsem dělal, jaký mám rekordy, dál, nastavení. Tady důležitý, aktivity a aplikace. Nastavím si, co kde mám. Tady už jsme byli, můžu si měnit v aplikacích, což znamená tady pořadí, můžu si přidávat, odebírat a tak dále. Pojďme dál. Nastavení. Stejně tak doplňky. OK, doplňky jsou tady. Ovládací prvky. Výborná věc. Ovládání hudby, peněženka, uložení polohy, výborný třeba, když někde parkuju nebo něco, alternativní časové zóny, najít můj telefon, výborná věc. Nechci,
nechci měnit pořadí. Vzhled hodinek, jasně, to už jsme měli. To je první rychlý skok. Snímače a příslušenství lze dokoupit. Mám ho tady přihozený? Tady vidíte veškerý snímače, který má, plus tohle. A to je snímač srdečního tepu, který se přidává takhle na hrudník. Takže v tu chvilku, kdy je externí snímač srdečního tepu, nepoužívá se tento, ale používá se ten bluetoothový. Jo, jinak, ať je to barometr, výškoměr, GPS, xeropoloha, přesně tak, kompas, pulzní oximetr, bomba, jo. Ty hodinky jsou strašně, strašně našlapaný. Fakt se vejít do krátkého času je úplně zběsilý. Mapa. Máte mapu celého světa. Zadávání dat do mapy je mě hrozně nepříjemný, protože ťukám. Když ťukám adresu, tady na těchto klávesách vyťukávám písmenko za písmenkem. Úplně na houby, proto používám to propojení na Google Maps. Hudba, nastavení telefonu, připojení, oznámení, alarmy, jo, to znamená notifikace, chytré notifikace, párování s telefonem, lze zrušit Wi-Fi, přímý připojení k mojí domácí Wi-Fi, proč ne, aktualizace, pro tohle to důležitý, přímo se spojí a je klid, metriky, hej, je tady toho strašně moc, zvukové výzvy, mají jednoduchý repráček, zvládnou vám zapípat, zacvrlikat, upozornit, jestliže třeba máte nastavenou určitou tepovku při sportovní aktivitě, zvládnou na vás vibrovat a cvrlikat zároveň, že jste překročili určitý zdravotní limit pro vás. Nastavení, jasně, všecko tohle v uživatelském profilu, bezpečnost, group track, sledování aktivit, navigace, to je přesně ono, navigaci prostě v tomhle, já bych potřeboval tady zadat adresu na mobilním telefonu a potom to šoupnout, ať mě ukazuje už mapu na hodinkách. Ne. Nebo možná jo, možná tam je nějaký doplněk, ale nepoužíval jsem ho, protože používám ty Google mapy, které mě přijdou velmi elegantní, protože tady zadám adresu a tady už se mě zobrazují data, co a jak, kam mám jít, která ulice, kam zabočit, kolik metrů a tak dále. Systém, jazyk, čeština, nastavení času, intenzita, podsvícení a kdy a během jakých činností, to znamená během aktivity i mimo aktivitu, to jsou dvě činnosti, které to odlišuje. Zvuky, přesně tak. Doba nerušit, to znamená od 10 hodin večer mám nastavený, že mi ty hodinky nepípnou mimo nejbližší rodiny. Je tady toho hrozně moc. A samozřejmě informace, to znamená IDčko, firmware a tak dále. Ty hodinky jsou úplně super, totálně mega. Ani jeden den jsem nezalitoval, že jsem si je koupil, netrpěl jsem čímkoliv, čemu se říká konzumní kocovina. Když se podívám semka, Garmin. Co mám nainstalovaný? Samozřejmě Garmin Connect musí být. Toto je základní aplikace, která vás spojí s hodinkama. Garmin Connect je, hele, spojení je jednoduchý. Jakmile zapnu vynulované hodinky nebo odpojím hodinky, cokoliv, tady se mi přímo nabídne přidat hodinky, řešit, blablabla. Denní přehledy jsou super. Ať už vidím tepovku, minuty aktivity, přehledy aktivit, jo. Ideální minimum je 150 minut za týden. Když zvládám přes 150, jsem happy. Tady jsem pár dní hodinky na ruce neměl. Jo, jsou tady dny, kdy byly úplně extrémní aktivity, naopak. A tš, jo, ty přehledy můžou frčet strašně, strašně moc zpátky. Kroky, to samý. Patra nachozený, spálený kalorie, spánek, pro mě nejdůležitější položka. Když spím takhle, tak jsem mimořádně happy. Standard, takhle. Jo. To je prostě 5 hodin a nějaký drobný, 4 hodiny a nějaký drobný je můj standardní spánek, proto si vždycky musím hlídat hloubku spánku, intervaly spánku a všecko, protože potom bych mohl být na hraně zdravotního rizika. Srdeční tep a soupisy ze včerejška, vůbec celkový přehledy ze včerejška z posledních 7 dnů, všecko si můžu upravit, nastavit, včetně toho, o čem jsem se bavil. Můžu sdílet se svýma kontaktama své aktivity, pokud mají taky Garminy, takže mám tady kámoše, hele, počkej, kontakty, jasně, mám tady kámoše a můžeme normálně sdílet aktivity a můžu se připojit na Facebook a sdílet aktivity na Facebooku. Huh, hafo, rakety. Co je ještě obrovský Garmin IQ Store,
Connect IQ Store od Garminu. Tady mám veškeré aplikace, které si můžu stáhnout, veškeré ciferníky, můžu si vyhledávat, můžu řešit, co chci vzhledy hodinek a chci poslední. Moje nejčastější vyhledávání, když si hledám nějaký nový ciferník zajímavý. A už to frčí. Jednoduše otevřu, dám stáhnout. OK, zrovna, dobře, nedám, proč tady, instalovat. Pokud už je to stažený ciferník, nebo se chci podívat do svých přehledů, mám 12 nainstalovaných aplikací, zbývá mi 20. Moje vzhledy hodinek, řekněme, že jsem teďka tady, to znamená Take Duck, obrovský oblíbený ciferník u mě. Mám tady možnost odinstalace a vidím, že je ve frontě, to znamená, bude se mi aktualizovat. Jo. Co je ještě za mě obrovsky důležitý, Garmin Explore by měla být právě ta spojka s navigací. OK, ale Nav Garmin je věc, která vás spojuje Google mapy s tímhletím zařízením. Pojďme sem. Maps Nav. OK, a takhle vypadá ta navigace s tím, že já si otevřu Google mapy a zadám jakoukoliv adresu. Chci semka, trasa. OK, spustit. Každopádně naviguje mě, kam mám jít, jak dlouho mám jít, kdy tam budu a kterým směrem mám jít. Takže za mě absolutní pecka. Jo? Velikánská spokojenost. A notifikace. Píše mi žena. OK. Jdeme zpátky do studia. S těma hodinkama se nedá vejít do krátkého času, co se týká videa. Nedá. Ty hodinky jsou nadupany. Obrovsky. Jestli bych je hodnotil jako sportovní tracker, jestli bych je hodnotil jako smartwatche, všecko tohle dohromady. Není den, kdybych litoval, že jsem si je koupil. Právě naopak. Tak jsem si je oblíbil, že dámskou řadu jsem koupil i přítelkyni k Vánocům, ale ne, jsou fakt super. Je to raketa. Je to dost raketa. Ale hele, první věc. Garmin mi nenutí nový model co půl roku. Garmin mi neřekne, no tak tady ti zateklo spodkem, jo, vole, do hodinek, vypadlo ti to sklíčko od čidla, od senzoru, no tak to máš blbý. Garmin mi vydává fakt dost dobrý aktualizace. Garmin mi dá hodinky, které nemá úplně každý. Který ani nechce úplně každý. Jo. Garmin mě neskutečně baví. Ty hodinky, ať už si hledám nový ciferníky. Jo. Přehledný, s dobrýma datama pro mě, nastavitelný. Ať už si hledám aplikace, které chci. Koloběžka, v životě nemám šanci mít na Xiaomi hodinkách něco jako je koloběžka aplikace. Ještě s tím, že tady je můj výchozí bod, tam jedu někam dopr, pak chci navigaci zpátky, kudy se vrátí. Zapomeň. Jasně, můžu připojit náhlavní soupravu, můžu si uložit hudbu ze Spotify a podobně, můžu frčet hodinky, sluchátka, žádný problém, nepotřebuji k tomu mobil. Standardně ten mobil u sebe mám z jednoho prostého důvodu, je to bezpečný. Tyhle ty hodinky mají SOS režim. Jestliže se mi něco stane, hodinky zaznamenají výkyv, běžím, aktivita, seknu sebou, zlomím si nohu, ještě se šlehnu do palice, tam ležím prostě vysypaný, hodinky vidí, že padá tepovka, stojím, já mám běhat, stojím dlouho, nedaj mi pauzu, ale volají mi záchranku. Na moje GPS souřadnice, mobil sebou vždycky vozím, jo? A volají záchranku, samozřejmě posílají SMSku nejbližšímu možnému člověku, jo? To jsem takom trošku nadhodnotil, a kontaktuji, něco se děje, bla, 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 jo? OK, výborná věc. Stejně tak u třeba Garmin Pay, jestliže mám hodinky na ruce, hodinky vnímají moji tepovku, všecko prostě indikuje, že jsem to já, nemusím zadávat heslo u platby, jestliže mám hodinky sundaný nebo cokoliv, musím na ciferníku zadat heslo k platbě. PIN, čtyřmístnej. Jo, přímo na hodinkách, aby mě to povolilo platbu. Což je docela úleťárna, jsou to strašné obrovské vychytávky, které jsou sice malinký, ale velmi funkční. A další věc je pevnost těch hodinek. Kdybyste věděli, kolikrát já už jsem s těma hodinkama třísknul někde v okliku, vozeď zariglovala,
a já nemám poškrábaný sklo, já nemám poškrábanou barvu. Kdo si mě říkal, Majku, budeš trpět, ten titanovej řeminek ti sedře barvu z těch hodinek. Ne, zatím všecko drží. Zatím bomba, já jsem mega maximálně spokojený. Řeknu to na rovinu, kdybych neměl teďka ty 5X pluska, tak jdu do těch 6X Sapphire. A oni jsou víceméně stejný, jenom mají malinko větší tu displejovou výseč, jinak rozměrově celý pouzdro je stejný. Za mě určitě udělám ještě několik videí o těchto hodinkách, protože prokousat se tím, chtěl bych to rozdělit, jakože se podíváme na widgety, podíváme se na doplňky, na aplikace, podíváme se na zbytek věcí, takže minimálně 2-3 videa k těm hodinkám ještě budou. Hned teďko může to minimálně 20 minut, tohleto video, jo. Za mě, porovnávali jsme to s kamarádem, který si koupil konkurenci těchto hodinek, teď si nespomenu, jak se jmenují ty hodinky, úplně mě to vypadlo, byl z toho strašně nadšený taky, fakt jako happy, stejný display, jo, tady ten non-stop zaplay display, všecko, ale najednou, očesaný obchod, hodinky designově nádherný, ale očesaný obchod s aplikacema, málo ciferníků a tak dále. Tady mám nekonečný výběr ciferníků. Já vím, že je to blbost k chytrým hodinkám, ale není zároveň. Jo, absolutní denní aktivity mám přehled hned na tomhletom displeji. To znamená kroky, spálené kalorie, nastoupaný patra, zbytek baterky, datum, čas, všecko, co potřebuji, plus tepovka. Všecko mám na tomhletom displeji a stejně mě ty hodinky vydrží 12-14 dní zapnuty. Wow. A navíc vypadají úplně mega dobře. Jsou designově, jsou fakt super. Jo. Není to něco, za co bych se styděl. U Xiaomi se taky za design úplně nestydím, ale beru to tak, že z mé úroveň Xiaomi dobrý, super, výborný. Koupím si první nějaký fitness náramek. Potřebuji zjistit, jestli mě vůbec tahle ta chytrá technika bude bavit. Druhý jdu nějaký třeba ty Xiaomi hodinky nebo Huawei hodinky a podobně. A tohle už je level ale chytrý hodinky mě baví, chci od toho víc, chci nejvyšší level. Chci je mít fakt na sportovní aktivity, chci, aby vydrželi všechno. A abych věděl, že když je budu mít 5, 6, 7, 8 let, jediné, co budu potřebovat, je vyměnit v tom počase baterku. To je přesně ono. Garmin je schopný vám baterku vyměnit, absolutně žádný problém. A viděl jsem borce, kteří mají ty Fenix 3 a podobně, mají je Hafolet. Mají je fakt hafolet a pořád funkční a pořád jsou ty typci spokojení a s tímhle tím si tyhle ty drahé hodinky kupuju. Ne, že je mám na půl roku na rok, ale že je mám na fakt dlouho. A fakt dlouho s nima budu spokojený. A já jsem s nima celý rok maximálně happy. Můžu vám říct, moje přítelkyně, já jsem předtím hodinky nějak extra nenosil. Nedám je z ruky, mám je každý den na ruce pořád. Je to vidět i v mých videích, na recenzích, prostě všude. Jo? Takže. Dotazy, připomínky, podněty, co byste chtěli v dalším videu těchto hodinkách vidět, slyšet, podívat se. To všecko, prosím, do komentářů. Ještě je tam aplikace dokonce i na PCčko, jo? To znamená aktualizace, úpravy, stahování, furt to samé, něco zvládnu s mobilem, zvládnu i přímo na PCčku. Nemám, co bych teďka řekl víc. Mám toho 3 tuny, co bych řekl, ale nebudu to protahovat, protože pochybuju, že se senka většina z vás do téhle části videa vůbec dostane. Takže já se s váma loučím, vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.